jste třída? Šestá. No je možná, před chvílí tu byla pátá. Psím, to bylo před prázdninami. No nemám já být v Kvintě? Prosím, to je možné. Kde je Kvinta? Opatrovíš! A dostopni mu to, dneska je ve zvlášť dobrý formě. Těžkej případ. No jo, ale vždyť má mít matematiku tady. A neboj krhounek, však on se ti vrátí. Pozor, už jde! O 3 vteřiny lepší loňského rekordu. Kravíš se třída? Sexta. To letí. Musíme pracovat. Ano, prosím. 11 pryč a podle rozvrhu máte být v kvartě. Kvarta. Kde je kvarta? Opatrovíš! Z toho bude pěkný malér. Slavný krvouhrnec.